Já musím říct, že, že tohle úplně nesnáším, když, když ty kluci prostě simulují, přehánějí cokoliv, jakýkoliv úder, který dostali nebo nedostali. Tady to bylo zjevné, že ho v podstatě ani netrefil a ani tam nebyl vedena ta facka, když to řeknu, žádnou silou. To jako, myslím si, že by kluk koukal, jako co to je facka, kdyby pořádnou dostal. Václav Němeček, bývalý výtečný záložník pražské Sparty, ale i Toulouse, Servet, Geneva a České reprezentace, nyní hráčský agent, je dalším hostem pořadu Ligový Insider. Václav, dobrý den. Dobrý den. Tak, změny v tabulce, velké změny v tabulce. První sice na Dále Slavě, ale Sparta už druhá o dva body. No a Plzeň poprvé klesla na třetí místo. Může to být zlom v boji o titul a může se třeba koncentrovat pouze na Pražská S? No, může to být určitý zlom. To, tenhle zápas byl velmi důležitý, si myslím, pro vývoj v tabulce. A já mám radost, protože Spartička jede pořád dobře. Konečně. Konečně, už jsme se dostali na druhé místo. Takže, takže to bude dobrý a bude to zajímavý. Plzeň, na rozdíl od pražských S, se prezentuje takovým úsporným stylem, pragmatickým. Převedla to i v Edenu. Já si pořád říkám, je to, je to strategie trenéra Michala Bílka, ale je to opravdu nutné, protože pak se hovoří o autobusu zaparkovaném 16, lidově řečeno a, a, podobně. Neinspiruje tenhle fotbal. Proč to tak je? A musí to tak být? No tak uh, musí, nemusí. Uh, ano, Míša Bílek má takovýhle styl, kde víc sází na zajištěnou obranu uh, a udělal s tím úspěch v Plzni, to je pravda, to si nebudeme Ligi nalávat postup do ligy mistrů a úspěch se počítá. Na druhou stranu si myslím, že jsou zápasy, kdy, kdy to Plzeň prostě uh, příliš hraje odzadu a to si myslím, že byl i případ teďka zápasu na slávě, kde bylo pro mě teda zcela jasný. Na začátku to ještě bylo docela otevřené, ale potom se Slávě dostal do takové převahy, že ty závady před plzeňskou bránou hrozily každou chvíli gólem, k čemuž taky došlo. Takže to si myslím, že, že Plzeň nezvládla, že málo napadala vepředu a málo právě držela míč dál od svý branky. Je to právě v tom, že obránci nebo stopeři, řekněme, Plzně, jsou pomalejší a neuspěli by právě v těchto Nech, Nechci to podávat sprintek. až takhle, jako, ale je pravda, že nejsou tak rychlostně vybavení, aby si mohli dovolit hrát třeba jeden na jednoho, to si myslím. Uh, Plzeň má technické hráče. Já si myslím, že i má rychle hráče do ofenzivy. Určitě. Uh, souhlasíte tedy s tím, že by třeba mohli dostat více volnosti nebo prostoru? Jsou příliš bržděni, až přes příliš tedy? Uh, takhle to opravdu to je spíš otázka uh, právě třeba na míšu Bílka, uh, jestli, jestli, no, ten, právě, jestli protože... ten prostor dostávají ty hráči. Uhum. Ale já si spíš myslím, že jsou za mě, co jsem viděl, tak jsou tak unavený ty kluci z toho bránění, že pak už nemají tolik síly zase na to zautočit. A potom útočejí v málo lidech. A to si myslím, že nestačí. Já si pamatuju, Michala Bílka na hřišti, vás si pamatuju jako jeho spoluhráče, čili vy ho, vy ho dobře znáte. Jaký on byl v tom směru jako hráč, co se týče stylu fotbalu? Míša, Míša byl skvělý, zejména do ofenzivy právě měl výborný vidění hry, neskutečné přihrávky a, a volný přímý kopy. Dal nespočet krásných gólů a málo kdy hrál hlavičky tedy, ale pamatuju si právě, a to, to souvisí i s tím jeho viděním hry, a rozhodováním ve vteřině, pamatuju si, jednou dal po odraženém balónu po nějakém rohu, se to odrazilo na vápno, kde on, kde on, číhal na eventuální nastřelu a, a tuším, že až z hranice vápna hlavou dával gól a, a bylo to v reprezentaci. Na letný to bylo, už nevím proti komu, ale, ale taky to byl zajímavý gól. Hmm. No proto by mě ale zajímalo, jestli vás nepřekvapuje, jakou cestou jde vlastně jako trenér. Teď je odlišná od toho, jak to vnímal jako hráč. A není a... to jenom v Plzni, že by to přizpůsobil kádru Plzni. Jasně, taky Nevím, je to jeho volba, prostě, a tak se cítí, tak se cítí dobře, tak, tak se cítí silnej v kramflecích. Přineslo mu to úspěchy, takže proč, proč to tak nedělat? Že Samozřejmě, já si, já si taky nemyslím, že je úplně šťastný, když, když jeho mužstvo je zatlačený 80% zápasu ano. kolem vlastní šestnáctky a v podstatě si ani šanci nevytvoří. To si myslím, že ani on není šťastný. Uh, my jsme zmínili, že ten styl takový typický Plzeň přinesl samozřejmě velké úspěchy. Překvapivý titul, postup velký mistrů, kde už to nicméně bylo horší samozřejmě při vědomí obrovské kvality těch soupeřů. Ale přeci jenom nenarazil tenhle styl a Plzeň opravdu na ten strop, kdy i soupeři už přeci jenom vědí, uh, jak si s tím poradit. Je to čitelný, no. Je to čitelný a dá se, dá se, proti tomu samozřejmě hrát. Dá se proti tomu postavit taktika. Ale já si znovu říkám, já si myslím, že, že i ta Plzeň je schopná hrát víc vepředu, hrát výš a, a napadat. Možná prostě zrovna na to nemají období, nevěřej si, nemají ty hráči třeba dostatek síly. Netuším, nejsem s nima denně, takže nevím. Mm -hmm. Ale oni takhle hrají pořád v podstatě. No, ale pozor, ono se říká, zaparkovali autobus, to taky není úplně pravda. Kolikrát, kolikrát komentátor řekne a Plzeň zase zaparkoval autobus, ale ono je rozdíl, jestli zaparkujete autobus kolem vlastní šestnáctky a vlastně ani nechcete hrát, nechodíte dopředu, jenom odkopáváte tomu OK, říkám zaparkovaný autobus, ale, ale pokud z toho vyjdete do nebezpečných protiútoků, kdy ohrozíte prostě xkrát za sebou branku soupeře a dostanete se za polčas do dvou, tří vyložených šancí, tak to u mě není zaparkovaný autobus. A to v případě Plzně ta umí. V podstatě... to umí udělat, určitě. Čtyři střídající hráči zařídili vítězný gol Slávě proti Plzni. Jeden z nich, Lukáš Masopust, si nejprve vyměnil míč s Petrem Ševčíkem a pak ho předal Oskaru Dorlimu. Ten balon patičku přistrčil Matěj Juráskovi, Mick van Buren byl penaltově folován Lukášem Hejdou, ale nekrytý Ondřej Linger pohodlně skóroval. Václavé, byla to pro vás taková ukázková akce, kdy individuální umění těch hráčů se spojí vlastně se souhrou, se spoluhráči s takovou týmovostí? Jo, souhlasím, takhle to má vypadat. No. Mhm. To byla pěkná akce. I když byla slavistická, ale byla to že jste jako Spartan to řekl. Kdo se vám při té akci zamlouval nejvíc? Nebo byl tam nějaký moment, jeden hráč, kterého byste ročně vypíchl? No tak za mě Matěj Jurásek, který udělal podle mě ten rozhodující moment, který přešel do Vápna a dovolil si ještě to potáhnout lajně a pak už dával tu zpětnou přihrávku a tam už šlo o to, kdo se k tomu dostane dřív, a to se hrozně těžko brání samozřejmě, jak už jste správně zmiňoval, tam kdyby, kdyby Ilinger to netrefil náhodou, což skoro nešlo, tak asi by to byla penalta na Van Buren, asi myslím. Uhum. Uhum. U U bylo zajímavé, že měl ten míč opravdu pod kontrolou, že někdy se stane, že, že uteče, když si ho hráč malinko podkopne nebo, nebo popostečí, ale ukázal tu techniku svoji, kterou Tak tu on má, je to velmi mladý hráč. Musím říct, že v něm má slávy jakoby velkou budoucnost, podle mýho. Nenastupuje úplně pravidelně, asi protože ještě mladý, možná, možná fyzicky ještě není úplně, úplně top doladěný na tuhle, řeknu třeba úroveň ligovou ale to asi trenéři si myslím vědí, proč ho dám dávají a kdy. Ale kdykoliv nastoupil, tak si myslím, že hrál velmi dobře a co je u něj plus, tak opravdu má zakončení, má finální přirávku, kličku. Mm -hmm. A, a nekompromisní zakončení. Mm -hmm. A podobně, Ondřej Linger, tady ta fotka krásně, myslím si, vystihuje ty jeho emoce. To, to, ten tým podle mě strašně, strašně potřebuje, aby tam byl hráč. On vypadá v civilu jako takový hodný nenápadný kluk, ale když jsem ho sledoval, tak se mi to hodně líbilo. Jak on já teda s náhod způsoce. jsem s Ondřejem Lingerem seděl seděl v tiky taka mm -hmm. před asi, já nevím, půl rokem. Mm -hmm. Tak to máte pravdu, takový drobný, nenápadný kluk a na hřišti, je to opravdu tahoun. A já osobně teda se divím, že, že nehraje v základu. Asi proto mají nějaké důvody, ale Tentokrát, jak tam, jak tam přišel, tak to samozřejmě zvednu. No. Pro mě záhada proč třeba nehraje pravidelně. Mm -hmm. Já si u českých hráčů a i u slávistů, kteří jsou hodně na export, vždycky říkám, jaká je jich jako opravdu kvalita pro ty top evropské soutěže. Vy jste hrál ve Francii. Dokážete odhadnout, jak on je daleko, a jestli by se uplatnil v top soutěži, nebo spíš v soutěžích typu Belgie, Nizemsko a podobně tak nechtěří, to, Švýcarsko? Zrovna u něj si myslím, že, že určitě by, by mohl najít uplatnění v, v jakékoliv top soutěži v každém případě. Mm -hmm. Dalším důležitým mužem slávy je Tomáš Holeš, kterého Intřich Trpišovský proti Plzni stáhnul na pozici stopera. On, on říkal, že ještě po, zraní, nebo po zdravotních problémech na to není tak běžecký, aby mohl působit ve středu pole, kde jsou ty nároky enormní. Že to má taktika na Tomáše Choreho, u něho se čeká sladé souboje se stopery a že má velmi dobrou komunikaci s ostatními, že dokáže, dokáže řídit. Nicméně, on to zvládl. a nicméně já si říkám, co to tedy vypovídá o operech slávě, že, že nemůže slávě sázet na, na dvojici třeba Ogbu, Osu a podobně, no, když říkal musí. Si, tak říkal tak. jsem si to podobně u televize, protože za mě, za mě určitě Tomáš Oleš je platnější a lepší v tom středu zálohy. Ale prostě asi úplně, úplně tam není důvěra ty stopery po těch předchozích výsledcích, protože tam nastaly nějaké individuální chyby, no, tak to chtěli řešit takhle. No. Je to taková jistota, stabilita vzadu, ale, ale myslím si, že jeho místo je jinde. No, no nesmíme přesto zapomínat na kreativní hráče. Já zmíním Petra Ševčíka, a, který byl hodně vidět proti Plzni a říkám si, že on je taky hráč, který nějaké úseky hraje, pak má zdravotní problémy. Jestli se Slavy nemůže stát, že když nebude na hřišti, nebude tam ani Lukáš Provod, který se nedokáže vrátit po tom zraní, bohužel, tak jestli se Slavy nemůže upadnout do nějakého stereotypu nebo pomalejší hry. To klidně můžou, no, protože Slávě to samozřejmě má i založený na tom, na fyzice, že, co si budeme povídat, jako od první do poslední minuty jezdí se a tam. Tím toho soupeře přece jenom taky udolaj, a je pravda, že, že Ševčík má ten cit pro hru, pro přihrávku, ale mám takový pocit, že, že má prostě náchylnost ke zraněním. No. Bohužel, jako třeba Sláví, chybí, chybí dost často. No a o, samozřejmě Lukáši Provodovi se nebudeme bavit, protože ten měl našlápnuto jako před eurem jako na, na reprezentaci, že jo? a a bohužel ho to zastavilo to zranění. V Edenu je Slávě králem, vyhrála tam všechny zápasy, ale je velký rozdíl doma a, a venku. Teď to zase vypadá, že Slávě našla, řekněme, sestavu, pokud budou všichni zdraví, ale nestane se zase, že vyjede ven a, a půjde to dolů. Takhle, tak já si to budu křát. Já potřebuji, aby Slávě ztratila body. Já si myslím, že Slávě venku, aspoň mě to tak připadá, že do toho tolik nešlape. Mm -hmm ty hráči nejdou na hranu. Doma přece jenom je vidět, že jdou na, na, i na hranu faulu, prostě i za cenu toho, že, že, že to přeženou, protože jsou podporovaný právě divákama, celá ta atmosféra je tlačí dopředu a při jakýmkoliv řeknu, teď do toho vemu trošku i, i dejme tomu, je nějaký sporný rozhodnutí, rozhodčí ho, nebo má to na hraně, no tak samozřejmě vidím, jak všichni hnedka zvedají ruce a mávají a jako to měl být fal a to měla být žlutá minimálně nebo červená, tak, tak ta atmosféra prostě je k tomu i tlačí, kdežto venku, to, tak není. Takže si myslím, že tam přece jenom jim chybí ten krůček, metříček k tomu doražení toho soupeře a on potom to soupeř z toho využije, že jo? nadechne se a dostane se právě třeba do nějakého rychlého protiútoku, jako Budějky a dej z toho gola. Nejen Vladimír Šmistr, ale i Václav Němeček dokáže o své Spartě mluvit kriticky. Nicméně i po vítězství 3 na paníku, Jak je blízko anebo ještě pořád daleko vašim představám o tom, jak má působit, jak má hrát, jak má vypadat? No řeknu, že už to je docela fajn se na to dívat a, a vidět, jak to tam padá. E, střílí mi docela dost gólů, což, což, samozřejmě je fajn e, a baví nás to. E, líbí, se mi, líbí se mi, že, že vepředu to klape těm dvou klukům, který jsou tady krásně vidět na obrázku. Tomáš Čvančere a Kuchta. Trošku, trošku, musím říct, že, že třeba teď na baníku to bylo, to bylo fajn, to bylo dobrý, ale třeba když jsme hráli ve Zlíně, vedli jsme a zbytečně jsme se nechali zatlačit, jako by jsme ubrali nohu z plynu. Prostě přestali jsme napadat, přestali jsme je dorážet, nezatlačili jsme je, místo, aby jsme jim prostě dali další góly, tak jsme právě cukli moc a dostali jsme se do problému. A to si myslím, že zrovna ve Zlíně proti Zlínu, který hraje o sestup, není úplně dobrá vizitka. Takže to, to, je takový to, čeho se trošku jako obávám. Co když tohle nastane v zápase s Plzní, v zápase se Sláví, tak to by dobrý nebylo. To je potřeba tohohle se poučí trošku ještě. Mm -hmm. Když se dva třeba proti slávě, v by to stát nemělo, protože... Ne, proto to říkám. Ano, ale a že to to ale přece vnímá, jak důležitý no, ten doufám. zápas. Jež to ve Zlíně je to možná pro ně podcenění potom? Možná podcenění, nebo, nebo, prostě si řeknou, OK, dali jsme tady dva, tři góly, stačí to, jenže ono... To, co mě na tom, řeknu, trošku vadí, je to, že dostaneme góla a už se začneme zase obávat trošku. Mm -hmm. A to, to není dobrý. Já si myslím, že i, kdy, i když Sparta dostane góla, tak by měla jet prostě dál. Působí teď na vás Sparta tak, že si po dlouhé době dokázala vybrat hráče, kteří jsou víc týmový, že to nejsou takové ty vynikající možná individuality, ale které hrají víc na sebe, že to je ten teamwork, jak to má být, nebo že se k tomu už opravdu blíží? Jo, tak jako říkám, teď je to dobrý, no, uvidíme, jak dlouho to bude držet. Zase si myslím, že je potřeba i přesto uvažovat o posílení kádru v každém případě, protože teď to jede, což je dobře, ale co když se někdo zraní, že co když přijde nějaká, nějaká, věc nepředvídatelná, takže si pořád myslím, že Sparta mh, při své velikosti a pokud chce pomýšlet na to hrát evropské poháry, tak musí, musí být ještě silnější. Mm -hmm. Čili přes tu lavičku, kam, je, kam sáhnout, takže to Kairinen lačí, nebo v případě útok a další posty, takže i tak. Určitě. Pán, a máte na mysli konkrétní pozice, nebo kde nejvíc, myslíte, že to je no, pán? tak dlouhodobě si myslím, že nás tlačí bota určitě na stoperech třeba, prostě vzadu. Teďka útok je bezvadný. Takže určitě vzadu a a třeba i, ve, i v záloze, v každém případě jeden hráč. Mm -hmm. A když mluvíme o stoperech, tak navzdory tomu, že Asger Serencen je velmi chválný, byť pro mě to trošku nechci stará škola, ale tím projevem, nicméně vypadá spolehlivě, je tam nově Ladislav klíčší, Martin Vytík, jako investice do budoucna. Tak... Souhlasím, no, souhlasím Serencen velmi dobře. Ano, vypadá jako taková stará škola, je takový, takový klidnej, nemá žádný velký výkyvy, ale svoje si uhraje, to v každém případě. No a Ládě, vlastně ten tam byl stažený právě z tý, já si myslím, že by měl hrát vejš, že by měl právě hrát v ty záloze, uh -huh. takže ten tam byl stažený, protože se nám nedostává vzadu hráčů, dle mého názoru. Takže tam by se mělo hledat, určitě. Uh -huh. Takže to takže jako je Jan Kuchta, gol a asistence Tomáši Čančorovi, ten dvě trefy, to je bilance z prtěnských útočníků na baníku. já jsem viděl i ta jich gesta, když vidíte vy tu, tu řeč těla, jak, jak se objali kolem ramen, společně vlastně šli slavit, dávají tím hodně najevo i pro fanoušky, pro experty, že to mezi nimi klape tu, tu pospolitost, o které se hodně diskutuje. tak mě osobně se tohle samozřejmě líbí, protože vidím, že ty kluci makají Jeden za druhý, a to nejen oni dva, ale ale oni jsou vlastně vidět, že jo, protože jsou v ty koncovce. A to, že si vyhovuje, to, že jeden za druhý zamakají, to to se mi jako hodně líbí. Protože bez ty práce to prostě nejde, to to nejde. Musím říct, že a zase byl trošičku kritický, když tam potom nastoupil Daněk tak je to mladý kluk, je úplně čerstvý a nelítal tak, jako lítal kuchtič. Takže mm -hmm. to mě trošku jako zarazilo, musím říct. Mm -hmm. Vy jste ve Spartě zažil spoustu výtečných útočníků. Tomáš Skuhravý, uh, Stanislav Griga, potom Horst Siegel i vlastně Vratislav uh, Lokvens. Jak to, jak to fungovalo mezi nimi tehdy? No tak zrovna musím říct, že tyhle dva mě trošku připomínají Stano Grigu s, s Tomášem Skuhravým. Mm -hmm. Trošku pojetím Stanogrigal byl vždycky víc takový jako orientace ve vápně, takový dorážečky, góly, rychlé uvolnění střelba. Mm -hmm. Tomik byl že jo, samozřejmě víc na to podržení balónu, zády k brance, anebo samozřejmě po těch centrech zakončování. Ono se dřív taky víc hrálo kolikrát na něj, jako, jako na tu věž vepředu a ten to potom sklepával, ale, ale to, to byly taky dva, které si vyhověly, jako velmi dobře. Mm -hmm. A co se týče vzájemného vztahu, nebo i té prostě rivality, byť jsou to spoluhráči, tak přeci jenom rivalové to jsou, ať už na pozici nebo o krále střelců. No, tak to, Jak to funguje mezi nimi? Já, já musím říct, že za naší, za naší, éry jako jsem nějakou rivalitu, jako když to řeknu, ne. že by, že by si navzájem záviděli góly, to jsem vůbec nezažil. Tam se makalo prostě, vtáhlo se za jeden pro vás. To byla výhoda. Uh, nutno uznat, že Spartanům k dvěma gólům paník uh, velmi pomohl chováním svých hráčů, uh, co jste tomu říkal, jako je to vůbec na ligou úroveň tohle, nebo? No kolikrát to... se divím teda opravdu, to se divím, uh, jakože se tohle může vůbec stát jako v lize a to je spousta dalších zákroků a rozehrávek, uh. co ty kluci jsou schopni jako udělat, jo. A v tomhle případě, co vás tam nejvíc... A, a takhle u Baníku mě to zaráží vůbec, v podstatě celou sezónu, když to vemu, protože Baník si myslím, že patří trošku někam jinam, než do hry o záchranu. Ale když vidím, co dělají za chyby, prostě oni nejsou špatní dopředu úplně, ale ale vzadu dělají šílené chyby. A jako třeba teďka tam to začalo rozehrávkou od Golmana, že jo? Aha, na, na, Jana Leštůvky, na Filipa Kaloče. A na Kaloče, který vstředem. byl v podstatě už napadaný dvouma hráčema. Takže ten, dle mého názoru, mohl udělat jedinou věc, to tak akorát zakopnout někam, hmm. což se mu nechtělo v té chvíli. A to je právě to, k čemu jsou dneska ty hráči nucený, že za každou cenu musí rozehrát. A, a to je to, co já říkám, že je špatně, protože nemají jakoby plán B, prostě nemají, nemají když jsou pod takovým tlakem, že ho neumějí sami technicky vyřešit, tak by to prostě měl řešit jednoduše, ale chtějí to za každou cenu řešit nějak i na těžkých terénech, a z toho vznikají chyby. No. Já si myslím, že, že ano, rozumím tomu, je to hezké, když se to umí rozehrát od brankaře, ale musíte k tomu mít za prvé hráče, ty musí mít tu techniku a musíte k tomu mít taky podmínky. Nelze to dělat za jakékoliv okolností. Ale to se nestává jenom u nás, to vidím samozřejmě i v zápasech ve venkovních ligách. Uh -huh. A měl ale Laštůvka vůbec takhle rozehrát? Neměl, podle mě. Neměl. To, to bylo špatné rozhodnutí. Začalo to tam, dá se říct, tam, teda, nebo že ta... ta no a pak ten druhý gol to byl taky darovaný, že i když... To takový nedůraz, nebo jak to, to říct, nepůraz, nebo... Ten kluk to chtěl rozehrát podcenění, ale rozehral to přímo našemu na kopačku, že jo, a tam teda musím říct, že ten dal nádherný pas, vlastně zase na, na rozběhnutýho koho... Okoieren... Čvánčarů, když se na Spartu a její nejbližší rivali podíváte celkově, byť nevede ligu, je druhá, ale jenom o dva body. Má přesl třeba nejlepší výchozí pozici, nebo je teď v takové nejlepší náladě, je nejkonsolidovanější v tom boji o titul? Tak takhle, když to budeme čistě řeči čísel, tak my, když všechno vyhrajeme, tak vyhrajeme titul. Mm -hmm. Máme doma v Plzeň, teda v té základní části mm -hmm. Islávii, takže tam se můžeme dostat do lepší pozice. Že jo? Pokud tomu tak bude, tak, tak si myslím, že tu šanci máme velkou. Hmm. Ale musíme to vydržet. Hmm. A věříte tomu? Já jsem, to já, já jsem velký pesimista, jinak, nebo pesimista, realista. Takže po těch všech letech, po těch, po těch prostě špatných letech, si myslím, že to nepůjde až tak rychle se dostat zase na vrchol, ale teď jsme tam dobře. Doufám, že tak budeme pokračovat a že nám to vydrží. Radoslav Kováč, trenér Pardubic. Bohemka byla agresivnější, šla do toho jako zvířata. To jsem u nás neviděl. Až po střídání byl agresivní krobot. To je taková správná mrcha. Když má někdo ve znaku klokana, je to samo sebou. Pardubický kůň se do toho musí opřít víc. Jindřich Trpišovský, trenér Slávie první fázi může být zklamaný, ale já mu řekl, že když dá gól a vyhrajeme, tak mi může nadávat. To taky udělal. Střelec vítězného gólu Plzni Ondřej Lingr si užil tu vzácnou chvíli, kdy můžete beztrestně spílat vlastnímu trenérovi. To se taky musí proměňovat. Jan odháněl. záložník Olomouce. Zarazilo mě, že mého spoluhráče Jirku Slámu chytil pod krkem, tak jsem se ho zeptal, jestli je normální a to tež udělal mě. Českobudějovický záložník Lukáš Čmelík byl na hané vráži a brzo to skončilo flákancem. Z politiků si příklad neberte, vy to budete mít za červenou kartu. A celé máte pro Lukáše Čmelíka nějakou polehčící okolnost? By to tedy nebyla facka jako od možná Heleny Růžičkové v sérii Seno, Seno a, tak, a tak dál? Takhle, uh, bohužel uh, musel jít ven, protože, protože to gesto tam bylo ale když jsem, když jsem, to viděl v těch sestřiách, tak musím říct, že, že, jsem se smál. Jako ten hráč, který tu rádo by facku dostal, se tam válel, jak kdyby dostal direkt od Mikea Tysona. Já musím říct, že, že tohle úplně nesnáším, když, když ty kluci prostě simulují, přehánějí cokoliv, jakýkoliv úder, který dostali nebo nedostali tady to bylo zjevný, že ho v podstatě ani netrefil a ani tam nebyl vedena ta facka, když to řeknu, žádnou silou. To jako myslím si, že by kluk koukal, jako co to je facka, kdyby pořádnou dostal. Ale samozřejmě chápu to, že za tohle musel dostat červenou kartu. Mm -hmm. To jinak prostě nejde. Mm -hmm. Zažil jste někdy, aspoň náznakem podobnou situaci za vaší hráčské kariéry? Nebo to se neosilo? prostě? E, taky se taky se hráči strkali mezi sebou. A pokud si vzpomínám, tak zejména ve Francii to byla běžná věc. To by mohl asi Ivan Hašek spíš něco okomentovat, protože si pamatuju, že, že vyprávěl, když hráli se Strasburkem, tuším v Basty na Korzice, tak ono na Korzice, tam to bylo vůbec žavý vždycky, nebo v Marseille. Mm -hmm. Mně se tohle stalo, myslím si, že jsem se dostal do takového malého konfliktu s Bichente Lizarazu, mm -hmm. který v té době za Bordo, mám pocit, že jsem mu nějakou takovouhle taky dal. Ale on, na rozdíl od toho olomouckého hráče, nelehnul, protože to je prostě normální chlap. Takže jsme se poštuchovali jenom a nic z toho nebylo. Je fakt, že on byl takový menší, tak jestli jste ho, ne, ne jste tu fotku nad něj, ale trefil jste. No, ale lehce jenom, to, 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 nebylo, to, nebylo, to nebylo, nic jako velkýho. A, ale mě spíš jde o to, tady já to beru jako opravdu směšný. Ale právě mě to vede k tomu se vyjádřit jako i k těm dalším simulacím těch hráčů. Prostě kdykoliv běží dva hráči kolem sebe, jeden vidí, že už ten balon mít nemůže, že prostě si ho dal třeba daleko, ten druhý už je dávno před ním, už ten balon bude mít pod kontrolou a ten druhý ho nic jiného nenapadne, než jenom, že, že, upadne, zařve, chytí se za obličej, protože v rámci toho běhu se ho ten druhý dotknul. A pak my ve zpomalených záběrech vidíme, že se ho zaprvé ani nedotk a za druhý, když se ho dotk, tak se ho dotkne třeba tady na prsa nebo do ramene, ale první, co je, tak on se chytne za obličej, za nos, začne se válet a hlavně musí u toho hodně zažvat. A co, a co mě zaráží úplně nejvíc, že to velmi často rozhodčí pískne, to je jedna věc. A pak ještě, že za to dávají karty a dokonce chtějí ještě. A kontrolu to, úvaru, jestli by za to neměla být červená karta, tak to už je nad moje chápání tohle, co. Já, bych, já bych to dělal opačně. Já bych, já bych rozdával karty za simulování a nekompromisně, opravdu nekompromisně, kdyby udělal simulaci, dostal žlutou a za pět minut udělal znovu simulaci, hned bych mu dal druhou, ať jde. A věřte mi, že bychom to rychle vymítili. Uh -huh. uh -huh. Já se přiznám, že si vždycky řeknu, že bych si připravil hrozně trapně, když vím, že mě snímá několik kamer, na rozdíl od vaší doby, kdy to já tak to, nebylo. Já to vůbec nechápu, protože dneska, dneska všichni vědí, že přesně, že tam já nevím, 15-20 kamer ze všech úhlů, opakuje se to v různých sestřihách večer v nějakým pořadu. Ty kluci jsou za pitomce. To, to, ty lidi z nich mají srandu, ale, ale asi to dělají proto, že se jim to pořád vyplatí. Je to prostě udělají tlak na rozhodčího a ten rozhodčí tomu podlehne.